CVRK a Red Bass tentokrát spolu vyrazili chytat pstruhy na dírkách. Řekněme nějaký pocity, Ondro. Neuvěřitelné. Držo. Ten bude malej, ty, to nebude jako ten Davidov. Ale vypadá pěknej. Chceš ho? Dobrý, vám to konečně. To teď to přijde samo. Já už bych ho rád třeba vyndal, aspoň abych viděl tu rybu. Uvidíme, jak ukáže, mi zase spadne. Nebo to uříze. To bych nechtěl jako uříznout. Bych ho chtěl navést na díru, ty a vytáhnout. Tak šup do toho. Už to přijde, teď to přijde. Grande finále. Přijde. Unav se, chlapče. Čekávám největší ryba. Hezky. Zase si byl bez záběr? Hele. Takhle se to dělá, Ondro, když tak. Jo, záběr sekám, mám. No problém. Bere metry zase. Od nás? Jo. Já kde kouřím, tak jsem furt hladovej. Hele, je tu. Já jsem přestal trošku pít pivo, ještě to jako jsem přestal. To tak to hodně pomáhá. Pojď ještě, jo, ještě bere. Už nebere. Hele, ještě. Bílou. Jo. Protože jsi amatér, vole. Jo, jsi černej. To je nějaký špatný tohle. Podejte Lukášovi podběrák někdo. To je fakt pěkný, to jo. Smyčku, holibu smyčku. Klasika. Lukáš neovládá koncovku prostě. Ale mě to nevadí, protože aspoň nezaplísí. Přesně. Dorník.cz. Já nevím, jestli ještě funguje, protože jsme jeli ještě kdysi ty vole. A pojď. Zdejší norma. Já jsem to nechal tam, to pak jednodušší. Co je jednodušší, že půjdeš do kopce? To mi teda serete. Je to nové všichni, vole. Jsem dám, kolik bylo nejvíc lidí v díře? Hele, já jsem vždycky viděl tak. Vypadá to na rekord 4, vole. Bylo by dobrý, kdyby tam byla hejnu a byl záběr, vole, všem. Jo, hele, já už ho mám. Já jsem taky měl teďkon. Je. Víte, autor vole, chytá. Jste amatéři. Ty mě zamotážíš, ty dají. Jo, uraž to. Takže já se nevidím takhle. Tam nevejdem. Já už se vidím. Nejdeš, že? Prej, já se nevidím. Pořád je nějaký.
Amatéři normálně. No, tohle někdo měl točit. Já to točím. Lukáši, ty nejdeš, nebo? Jo, ještě je tu volno, kluci. Tady ještě zátočníka volna. Úplávek. A teď se vidím pěkně. Z druhé strany běž, to budeš mít lepší. Pojď. Pojď, to je víš to. To je hele motor. Hoši jsou podle ne, vytáhněte to. Tomáši, jdeš taky, nebo co? Dejte mi ten Jak tam zmizej, ne všichni. Ten když se hodil ten dron, vole, že jsme na ten pohled, vole, 18 lidí na díře, vole. Tak jo. Ty nechytáme na popky, ne? To jo, víčka. No mě jako nevzal, hajzl. Dip. Ani s dipem ti to nebere, jo? Zatím ne. Vlastně si ukazuje, že to na to nemá vliv. Tak já jsem změnil jako bílou barvu, že jo, tak ono jako... No, kdyby to vonilo a bylo to správně. Hele, hele. Pěkný outra. Když ho máte tou rukou a smrdí to, Co děláš? Bojuju, co děláš? Co děláš? Tak jo. Ne, chyt se kouli. Já to dělám s amatérama, ty vole. Já bych chytil deeper. No a motáme ho do toho, že jo. Ten bude dobrý. Jakou fotku, vole. No normální fotku. Tempo drž, tempo. Já tě vyfotuju, mám stojí do první, ne? Ale chceš? Tak kluci. Tady, tam mám povolenku. Máš? Tak jsme domluvený už. To domluvený. To je dobrá zdolávačka. Jester. Bere metry. Jo. Hele, teď to zahlíd. Jeden na rybičku, druhý na cestu. Vole. Je. Je. Bude zase nakroucený všechno. Máš nějaký pěkný, že? On to občas to, no, on, jak je to celý naplý, tak se ti vrátí občas. Když se toho do jiný díry a už vypadní. Jo, si s tím bojovat jinam. To máš, že může zapsat. Tak pojď už. Jak bejk? Nic moc. Dobrý, vole. Prej nic moc, ty vole. Tak jsem čekal, že vytáhneš aspoň 10 teda. Největší ryba závodu, ty vole. Tak jo. Jaká největší tu mám já, ty vole. Hele, taky mám. Ty vole, double. Ty jsi měl zase vyčoroval. Jo, to bojuj, to bude jeho. No, fakt to je. No tak bojuj, vemu ho, vole. A co vytáhne? Jen mu ho seber. On je na to zvyklý. Rozumíš, on ho skurví v dírce, ty bys ho vytáhl aspoň. Já chci, aby spadl, že jo. Už vidím ten tvůj vlasec. Jo, ono to Tondovi prasklo totiž, on nebyl nepřející, on se nechtěl vzdát. Ne, neprosto. Ale já ti možná... Jo, ty jsi povolil. Tak do něj zvedl Přesně. do té díry. Hele, koncovka, taky pěkný. No, každý. Do toho si mohl jít. Vyndej ho. Jak po něm skočil hladově, ty vole. Hele, a nástraha zdarma. Nástrahu tvojí. No vidíš, tak je No můj. já ji tam hned potom dám. Ty bláho. Kluci, je to hodně akční. Je to boj, viď? Je to boj. Někdo po sobě hazuje nějaký ten, který tam vrátil. Tak pojď. Jede mi zatím, ale on bere mě. Jo. Easy. Tak pojď. Bere metry. Tak se ukáž, vole. Si myslíš, že to je jednoduchý, viď? Davide, vole. Nic, jedu dál. Jo?
pěkně na rusáka, pěkně rybkou zvolávačka. Vlasec necháme jemně prokuzovat mezi prsty, dobré je si namočit, aby to dobře klouzalo. Už je zase nějaký materiál na Hero Hero. Ale byl jako dlouho, tak asi ho vemu teda dětem. Nice. Nice, really big. Very nice. Famous. I'm happy today, restaurant. very good weather. A lot of adrenaline in my body. Jo. I'm fucking. Chceš úspěšnou nástrahu, Andro? Jedině. Tak pojď. Tuhle ještě nemáš. Ne, to zase si šetřil, kdyby mu to náhodou šlo, že jo. Děkuji. Výborně. Je, škoda, přijel pod dírou, ty vole, škodka. Jsem myslel, že si ho zapíšeš. No ne. Ne. Ondro, on jsem s tebou. Hlavně hoďeš teď, ho nestáhne pod vodu. Ani jsem s ním nic neudělal. Řekni mi nějaký pocity, Andro. Ondro, ty vole, hlavně ho nestrať, ty vole, to je ono. To je jako vágně, Drž ho, na konci. drž ho. Jo. Zapíni si ty špalíky do země, vole. Já si lehnu. Ať to nerupne. Takhle, do toho to dej. Jo. Chytě mu ho někdo v sousední dírce. Tak. Ondro, buď připraven na výlov, jo? Já Uklidni se. rovnou. To je tvoje trofej, to si dáš na zeď. Hele, dochází baterka, makej, vole. Jako tomu prutu. Je tam. Čapni ho. Drž ho. Jo! Pěkně, Ondra, pěkně. Ondro, gratulace. Jo, kolik hodin? A to je ještě novinka. Jak dlouho jsi čekal na tu rybu? To je na novinku. Tak dám ji ukáž. To nemůžu zveřejnit. To je Hero asi, jo. To je v pohodě. Teď jsem chtěl kliknout na to obstruha. Chcete někdo rybu nebo ne? Co s tím mám dělat? Je 4:4. Vidíš? Ty vole, pěkně klapnu. Tady všude ryby. Všude ryby. Pěkně klapnu. Ty vole. Bere si. Dobře. Ty vole. Heavy. To je nějaký. To je jester. To je nějaký jesoter, ty vole, nebo co to je? Oh, to bude možná ten velký cenat, jak si vypovídá. Je to možný. No tak ten je teda macatej. Mně se líbí ze všech těch revírů okolo, na slunce zrovna, si vybereš o tam 7. Jak blbej musíš být, jako. A tak to bylo v době, kdy se ještě nesměl vláčet, že jo? Tak jako... No to blbější sedí, jo. Vůbec tak No tam můžeš se péčkem. Tam můžeš s MPčkem i s Pčkem. No, ještě blbečci. Písknu a má ho. Tak Ende. No? Ježiš, to začal žrát. Já myslím podle Ondrova GoPro, ne? To vypněte a Já mám ještě 12 minut, no. Tak kluci, my jsme si užili krásný odpoledne, ne teda já se chytil jenom jednu rybu, ale co vy, kolik máte ryb? Počkej, ty jsi nakonec chytil jednu rybu, jo? No, Jsi to taky jako jo, dobře, no, ale kolik máte ryb, kluci? Bylo to vynikající, protože jak zabez ten oceán, tak do ráda moc nešli, ale podařili se nějací doháci, ale nežili moc, že pH šlo z 6,7 na 6,66, což si myslím, že trošku způsobilo pomalejší metabolismus, neříkám to správně, ne? Ale jinak to bylo krásné dopoledne v Pacifickém oceánu, který je asi poprvé v historii listva zamrzlý. Já už tomu jako víc nemám v podstatě, já myslím, že David řekl úplně všechno. Ano. Takže Na jaké hloubce si chytal? Hele, bylo tady asi 1232 metrů podle Dnipru a chytal jsem zhruba ve dvou. tak mezi vlnama. V podstatě jako těsně pod ledem, no, ale jako nevíš prostě, no. Ne, samozřejmě bylo to naprosto skvělý, chytali jsme na Božkově, 2metrová hloubka, chytli jsme celá naše partička, nevím, 40, 50 ryb. Bylo to dobrý, někdo víc, někdo méně. Já jsem hodně přispěl. Jako u Ondry jsme museli hodně zatlačit, museli jsme mu doporučit místo, dal jsem mu super novinku a nakonec i Ondra teda chytil, jo. Takže Jako- novinka prokazatelně chytá. Já jsem rád, že jako tester jsem fakt mohl jako říct, že to funguje skvěle. No, jo. A jak tady byla řeč o tom tlačení, tak já jsem chvíli taky trochu zatlačil a Budeme muset. dáme tvrdit, že praskl led. Já myslel, že pojedeme rychle domů. No, to taky, no. Co tady pro nás zbyde? Krásný odpoledne, krásný dopoledne, krásný. Jo a mimochodem musím pochválit tadyhle šéf kuchaře, protože měl grill Jo. a tak dobrý jídlo jsem na dírkách ještě nikde měl. No, vidíš Sekaná, grillovaná, Karboše. karboše,
uzený nebo grilovaný, ale rohlíky grilovaný, housky grilovaný, na to, že mám dietu, tak jsem úplně jako totálně po... Neodolal. Já tady s týmem Red Bull strašně rád chytám, protože vždycky na konci dne nebo i v průběhu, to je prostě, vždycky si pochutnáme. To je základ, že? Udělat si to na rybách hezký a dneska si viděl, jak je to důležitý. Strašně to bych neměl co dělat. V dneské době se může vidět na veletrhu for Fishing, ten začíná 24. Druhý. No a tam se všichni potkáme, při troši štěstí na sebe budeme mít i trochu času a dáme si nějakou moudrou radu. Knihu, přečtem knihu. Nějakou knížku, no. A jinak mezi tím asi ani mě nic nenapadá. Mně taky ne. Dírky mi stačí. Jo, Ale třeba se uvidíme na dírkách někde, ne? jo, už bude let. Možná Tak spousta let vlastně byly zimy takový, že se úplně moc nedírkovalo, takže možná stojí za to v tuhle zimu využít k tomu, že ten let je. Nandat jim to. zkusit to. A i riziko koupačky je malý, takže asi ještě zachytáme, no. Snad jo. Tak jo, tak se mějte, hele. Ahoj. Kruzár A přívlači. a cvrku. A cvrku. Asi jaký. Obzvlášť. Ahoj. Čau.